Myslím si, že jsme hráli docela solidně zápas venku, který jsme potřebovali vyhrát a měli jsme tam takový, po tom, co jsme nedali to trestné střílení, tak jsme chvilku byli takový opatrný a dostali se tam do pár šancí ale myslím si, že po většinu zápasu jsme hráli jsme dobře, měli jsme štěstí, že jsme dali docela takový náhodný, šťastný první gól a samozřejmě potom už je to pro nás trošku lepší, když máme vedení, tak už se nemusíme tak spát dopředu a hrajeme spíš zabezpečené obrany. No, tak on je hrozně talentovaný hráč a prostě tu střelu má. Říkám, já to znám z vlastní zkušenosti, není jednoduchý a opravdu to tam nahoru umí trefit a vystřelí prostě hrozně rychle a člověk o něj nikdy neví, co udělá, takže byl to podle mě krásný gól. Tak určitě, samozřejmě to vítězství je v první řadě. A v naší situaci jsme vlastně byli 9., takže není to moc lichotivá pozice a samozřejmě mít výhru a shutout je příjemný. Tak my bojujeme svým způsobem o 8. a o 3., protože vlastně jsme bod za Floridou, která vlastně kdo vyhraje naší divizi, tak bude asi na 3. místě, jak to vypadá. Takže tam těch možností je několik, ale samozřejmě my nechceme nic nechat náhodě a nechávat to na posledních 10 zápasů, že budeme muset vyhrát z toho 8, aby jsme se dostali do playoff a myslím si, že máme kvalitní mužstvo dost na to, aby jsme to zvládli takže uvidíme.